Cílek, prosím. Ahoj, Pavli, prosím tě. Jenom včera jsem ti chtěl moc poděkovat, že jsi poslal ten e-mail těm lidem. Ale mám k němu jeden dotaz. Ve větě bohužel do užšího výběru postoupili uchazeči a uchazečky, které lépe vyhovovaly zadanému profilu pozice. Si myslím, že má být ve slovech postoupili a vyhovovali měkké i obě tvrdé, no. A teď mi to tady pan Chalupa omlátil o hlavu. Tak snad to není velká ostuda teda. Tak já mu napíšu, no to víte, přihlásilo se prostě víc, že? Jak jsi vyřešil to, co jsi dal ráno na Facebook? Se podívat. Bylo zajímavý, někdo se tam ptal, jak to dopadlo. Ještě lidi budou zvědaví, co si to přečtou. Jak to vyřešíš? No, to je třeba dobrý status, jo. To je 15 lajků. A co tam kdo píše? Já jsem četla jen ten první. A ako to dopadlo? Zadlužit se pro divadlo. Bouráme předsudky. No, ve Francii spadají do té druhé levnější kategorie i nezaměstnaní. Tož o tom můžeme uvažovat. Možná bude včera první divadlo, které to zavede. To je dobrý. Já mu musím odpovědět hlavně tomu pánovi. No tak, počkej, tak jak mu odpovíme. Vykradli mě byt a chtěl jsem na to představení pozvat svou kamarádku, která mě v mojí situaci hodně podržela, abych se jí revanšoval. Mám na vás skvělou referenci, nechtěl jsem to nechat si uniknout. Já mu nevím, teď jde o to, jako co mu mám. Není tam telefon na něj. No jakoby, ale zároveň si jako neříká, že to má mít zadarmo. On píše, komu prosím patří která cena, 250 Kč si totiž v tuhle chvíli nemohu dovolit. Čímž říká, že si může dovolit 150, no? Kdybych mu napsal, ať přijde a půjde do šatny. Pověsí všechny ty, ať přijde hodinu později, pověsí kabáty a může jít zadarmo. To je dobrý, ne? To je dobrý. To je fair. To je fair. Mám nazvat tu pozici. Operátor šatny. Dobrý den, budeme velmi rádi za vaši návštěvu, zároveň chápeme situaci, v níž se právě nacházíte. Navrhuji tedy následující. Přijďte o hodinu dříve, tedy v 18 hodin, a pomozte nám s finálními přípravami představení. Odměníme se volnou vstupenku. Možná tak si ženeme nějaké dobrovolníky do budoucí. To mě baví. Taky novinky. To si na to člověk zvykne, na tu kameru. Když je to furt, tak vlastně to přestane vadit. Že přestane vymýšlet nějaký... Hej, ale tady u nás na našem Facebooku